dovolenka boy is back. Mám takhle krásně voholenou hlavu. Velice, velice slizký účes, ale o to šťavňatější. Karate bylo i na olympiádě. A jdem se podívat na to, jestli tam být mělo. Je pravda, že Jack jel primárně tyhle ty katy, které jsou na olympiádě. Tu choreografii má najetou dobře. Otázka je, jestli to obstojí, jestli tahle ta vlastně jakoby tradiční forma karate, která tě má připravit k nejlepší pohybový vlastně jako zdatnosti, jestli obstojí v hand-to-hand combat. A to uvidíš. Tady vidíte, že ten rozdíl mezi gold medal a silver medal je obrovský. Já teďka jakoby nechci říkat třeba, že nějaký sport z hlediska jako toho, že je tradiční, tak automaticky by třeba nemusel být na olympiádě, ale myslím, že za to mluví ty poloprázdné tribuny. Kolik to třeba zajímá lidi, jakoby jak moc je to atraktivní, jestli je to něco, v čem by se mělo pokračovat, jestli to je něco, co přináší hodnotu. Ty podpůrné potlesky jsou na tom nejlepší. To je to, co mě na tom jako zaráží. Že přichází vždycky nějaký moment, kdy si říkáš, je to kvůli tomu, že nejsem insider? Je to kvůli tomu, že nejsem insider tomu sportu, toho sportu? Nebo se tam opravdu jako stalo něco, co ohromilo i třeba nějakou jako laickou veřejnost? A nebo se část publika jmenuje Sae a ona vlastně zakřičela jejich jméno a oni, hej, to jsem já, hej, ano, přítomen, zde. Co je? Jako je hustý, že timingově byli celou dobu jako v určitém nesouladu, ale dospěli vlastně do úplně stejného finiše. Téměř jako Aqua byli. A to tam nemají tempomat, nebo jak se tomu říká. Bubeníci, temponogram, takovej ten, víš co, metronom, ej, tempomat. Ok, jdem se kouknout na samozřejmě největší příběh z celé olympiády, něco, pro co bude samozřejmě pamatováno na celou olympiádu v Paříži, a to je breakdance. Já mám i pro vás pár okořenění, pár informací, které možná neznáte. Tato interpretka se jmenuje Reagan, australská breakdancerka, a dokonce podle některých zdrojů vyloženě je to vlastně jako vědecký pracovník. Ona zkoumá, zpracovává studie o breakdanci a implementuje nové, to teďka nevím, jestli říkám pravdu, ale něco takového dělá opravdu v Austrálii. Nominovala se na olympiádu. V těchto těch sportech obecně, kde je jako obrovská variabilita kvality těch tanečníků a kde nejsou jako stanovený pevný pravidla toho, co vlastně se očekává, bude existovat propastný rozdíl mezi tanečníkama a toho, co můžete vidět. Takže breakdance. Já řeknu jednu věc. Poprvé, když jsem se zkoušel dostat na olympiádu se snowboardingem, tak bych byl na velice nízkém levelu oproti těm jakoby top level atletům, ale nebylo by to zase tak strašný, ale v momentě, kdy jsem měl tu kvalifikaci po druhý, tak už jsem usoudil, že je jakoby čas ukončit kariéru, a to jsem byl jako úplně jinde z hlediska toho, co se tam dělo, a myslím si, že to porovnání by bylo jako extrémně podobný jako tady s atletkou Reagan, která se účastnila tohohle z toho v breakdanceu. Jsou špatně nastavený jakoby kvalifikační kvóty, no, že prostě v určitý moment by směl mít jenom jako the cream of the crop, v určitý moment v jakýkoliv disciplíně na jako olympijském eventu bys měl mít opravdu jenom ty lidi, u kterých si říkáš, tohle je vrchol toho, co člověk dokáže udělat se svým životem, když se plně věnuje nějakému sportu. Tady si úplně nemyslím, že by jako to byla ta pravda, no. Jak to dopadlo, vyhrála? To jsou takový ošklivý komentáře. Proč nikdo nevyzoval první pomoc, když má epilepsii? Mám, look at me breakdance. I love that random sub employee that ran up and just started dancing.
To se mě taky zaujalo. Tohle to připadá jako reverzní, jak máš vždycky takový ty, já nevím, jakoby důležitý oznámení pro širokou veřejnost a potřebuješ tam mít nějakého překladače, který ti tam dělá znakovou řeč, tak tohle je jako reverzní případ toho. My bychom teďka jakoby tady, v tomhletom prostředí, potřebovali člověka, který přeloží, co se právě stalo, který ti to řekne slovně. Tak tohle byl klasický Praise the Sun, že jo? Kdo ví, tak ví, samozřejmě. Já si pamatuju, že mi bylo třeba 10 let a koukal jsem se na Rychlou chůzi a říkal jsem si, proč tohle existuje, pro Boha, Bože, na nebesích, smiluj se, já vůbec nerozumím tomu, jaký všechny pravidla můžou existovat pro to, aby ses jakoby upravil nějakou disciplínu, aby to bylo jako samostatný svět a Rychlou chůze je jedna z nich. Walked the other day in the Olympics, my kid kept saying, oh, they're running, and I'd correct him and say, oh no, they're actually walking, they're doing this funny little walk, but on closer inspection, he's actually 100% right, and they are. V pravidlech je údajně, že jenom jakoby běžným okem, normálně lidským okem, to musí být nepozorovatelný. U té Rychlou chůze jsou největší bizar rozhodčí. Jo, no tak tam vyloženě nesmí být pouhým okem pozorovatelný, že se jim odlepuje kontakt jako těla a vozovky nebo povrchu, že jo. Ale svým způsobem, podle mě, je to moc málo na to, aby to bylo odlišený jako od běhu z žádného důvodu. Jediný co, já mám unikátní řešení pro to, jak vylepšit rychlou chůzi a jak z toho udělat něco, co by byl mezinárodně sledovaný event a respektovaný, a to je dát jim lžičku s vajíčkem. Protože v tenhle ten moment, když běháš s lžičkou vajíčkem, ne, spadne ti to. Ale když jakoby tam máš ty boky a využiješ vlastně jakoby tu stabilizaci, ten gyroskop toho zápěstí, co ti umožňuje, že se neodlepíš od té vozovky, tak v ten moment to je zajímavý event. Je to něco, co bych sledoval. Byla by tam penalizace za to, když by jim spadlo to vajíčko. Musel by být celý ten track osázený vajíčkama, nebo by museli dojít na začátek toho startu a vzít si tam nový vajíčko a zase s tím jet těch 20 kiláků. V ten moment bych to sledoval. Ale oni nejsou schopní jakoby jít, udělat ten krok k tomu divákovi, udělat to atraktivní prostě. A z toho důvodu já to nemůžu respektovat. Tohle je nejsmutnější příběh celé olympiády a standardně málo co z věcí mě donutí jako se vyjádřit k něčemu mimo tenhle tu posvátnou chvilku tohle z toho streamu. Tohle to byla jedna z těch věcí a to je, že skejťák Nigel Houston zjistil, že vlastně po víkendu, kdy měl na sobě, nebo kdy po dvou dnech, kdy měl na sobě olympijskou medaili, kdy byl spocený a kdy to půjčoval kámošů a trošku s ním jako pařil, že ta bronzová medaile koroduje. A je to strašně smutný. These Olympic medals look great when they're brand new, but after letting it sit on my skin with some sweat for a little bit and then letting my friends wear it over the weekend, they're apparently not as... It's looking rough, even the front. It's starting to chip off a little. Yeah, I don't know. Olympic medals, gotta step up the quality a little bit. Viděl jsem několik médií, kteří to přejímali jako s naprostou jako nekritikou a s naprostým rozhořčením ohledně toho, že ta medaile je opravdu nekvalitní, ale vidím tady, že lidi to docela pick-upli. Ale zároveň mě někdo postoval na Instagramu a upozorňoval na to, že v Minecraftu, pokud nechceš, aby ti korodoval bronz, tak to musíš potřít včelým voskem, což je něco, co možná organizátoři mohli dělat, udělat a mohli tam přidat nějakou vrstvu toho, aby to nekorodovalo. No takže to normálně jako případ, který se opakuje. A vždycky se na to stěžujou Američani. Martine, a vůbec, kde je ta vykovaná tyč z třetí říše? Doufám, že si uloupil jak Indiana Jones. Jo? Mami tady. Tohle je věc, kterou jsem přesně jako Indiana Jones našel v aztécký dílně. Musel jsem překonat několik překážek, několik tarantulí, několik vystřelovacích, uspávacích šipek, jedovatých. A potom tam byla přesně taková ta scéna, kdy máte ten pytel písku a musíte ho vyměnit za tuhle tyč a musíte odsypat ještě kousek, protože ten písek je mnohem těžší než tahle ta železná tyč. To bojím, že se to propadne podlahou. To je těžký, jak se vyjde. Je, má to 15 kilo třeba, no.
Survivor nikdy nekončí. Tomáši, už ti to tam padá trošku, ne? Ajajaj, Tomášovi uklouzla noha. Ty. Hele, padá. Koukej. Všechno je v obycáku. Všechno v životě je v obycáku. Obrovská chyba. Jack se nemůže účastnit. Má třísku v noze. Tohle je extrémně bizarní situace. Tohle je bizarní příběh a já jsem na to viděl několik set článků a vlastně doteďka jako nevím. Řekněme, že ta kampaň kolem toho byla úspěšná a já jsem se dezorientoval. Jakože absolutně nevím, čemu můžu věřit, co vlastně jako způsobuje to, že Iman má jako šílený perdy oproti tomu, oproti ostatním sportovkyním, ale myslím si, že to je jako záležitost, která třeba i v mužském sportu není úplně jako neběžná, že existují frajeři, který mají v bojových sportech jako výrazně víc testosteronu než vlastně jako kdokoliv jiný a jsou úplně jinak tvořený a mají úplně jinak jinou jako hustotu, řekněme svaloviny, než ostatní, z jakýchkoliv důvodů. Blbě se mi věří tomu, že by ten příběh byl opravdu jenom tak jednoduchý, že jako frajerka byla chlap, proč ten pán bije tu paní. Původně se objevilo to, že se říkalo, že to byla prostě, že to byl muž, potom se říkalo, že teda má Y chromozom, potom se říkalo, že má vyšší množství testosteronu než prostě jako ta, než jiný ženský a vlastně potom se zpochybnilo jako úplně všechno a a to, pak se řeklo, že to není ani jedno z toho. Ne, že to je ženská, která má prostě XY, no. To, že prostě má více cestáků od přírody. Ale je to ženská, no. Narodila se jako ženská. A zajímavý ale je, že ona jako normálně mimo olympiádu v boxu nějak neexceluje. Jakože ona je jako fakt průměrná v boxu. Kdyby měla XY chromozom, neměla by i někde varlata? To je ten příběh, který jsme už tady řešili jednou. A to je, že se můžeš narodit jako vypadající ženská, ale můžeš mít někde uvnitř schovaný varlata, který ti akorát nesestoupí. To bylo v Houseovi, bylo to i v reálném životě. Jedna velice blízká osoba zažila tenhle ten příběh, zažila tenhle ten příběh, že nalezla varlata v žensky vypadajícím těle. Semenjanová, ne, pak se jmenuje Semenjanová. Semenjanová má uvnitř sebe varlata díky tomu jakoby brutálně testosteronu oproti ženský. V tenhle ten moment jako chápu, že tam je brutální výhoda z hlediska toho jako nastupovat proti ženským ve sportovním oblasti. Já to nechci obhajovat, jo. Jestli jakoby tenhle ten frajer mohl zápasit proti jiným chlapům. Tohle nejsou břišáky totiž. Tohle jsou sety varlat, který vlastně mu produkujou jakoby testosteron. Tady v těchto těch oblastech má ještě další naleziště varlat a pravděpodobně i do bicepsů to jde. Byl by muž, co by měl málo testosteronu oproti ostatním a jinak chromozomy, toho dají do ženské kategorie? No, myslím si, že ne. Myslím si, že určitě ne asi. Další problém Clash of the Stars, Gelnárová a hej, jak ona tomu říkala, hejlovala. Dneska to asi poprvé, co mi můžete takhle vidět jako hromadku neštěstí. Netušila jsem, že budu muset někdy točit nějaké takové jako vyjadřovací video. Určitě se k některým z vás dostalo video, kde jsme v obýváku před televizí. Děláme tam tohle, já tam dělám mažoretky, vole, hraju si tam na vojáka. Upřímně, teďka mi to můžete, mi to věřit, nemusíte mi to věřit, já znám svoji pravdu. Já upřímně, mě přijde zajímavý ten kontrast vlastně toho, že jako, co jsem pochopil, tak Hanka vlastně je velice jako prominentní boxerka. Jakože že v tom MMA jí to opravdu jde a vlastně je schopná zvládat ten tlak té situace toho, že si jdeš s někým jako rozbít hubu a že se jí vlastně daří, ale tímhle s tím svým přešlapem, kdy na sebe postla video, jak je, tak jí to vlastně dohnalo k slzám, což mi přijde zajímavý teda. A lidi, co byli se mnou, lidi, co mě znají, že já nejsem.
V životě nedělám nějaké špatné věci, prostě nejsem tady zapaje sesnice. Ten typ člověka, já jsem se přidala k ostatním, prostě jela jsem si tam, vole, mažoretky, vole, vojáčky, tohle to. Bohužel jsem tady tohle to ne... Vojáčky je docela silný slovo, jako na, při kontextu druhé světové války. Znala, můžete si myslet, jaká jsem hlupá, že neznám tady tyhle ty věci jako hejlování. A SH teď už samozřejmě znám, už to vím. Vím, že teďka ponesu následky, protože není to dobrý, samozřejmě, že to není dobrý. Na storyčko asi 3 minuty a jak jsem se dozvěděla, co to znamená, tak jsem to okamžitě smazala. Už bylo pozdě a už mi bylo jasné, že se to prostě jako potáhne. Kdybych já věděla, co to znamená, je jasné, že já bych to tam nedala. Proč bych to tam pro boha dávala, kdybych věděla, co to znamená? Prostě nedokážete nikomu. Budu si muset dát teďka trošku detox od socek jako TikTok, Instagram, protože co si budem... Já prostě nejsem úplně zvyklá na tady ty komentáře, hejty, takže je to tak poprvé, co to zažívám. A není to úplně nejpříjemnější, co si budem. Díky všem, co mi věří, co prostě ví, jaká jsem. A nevím, já bych vám to mohla odpřísáhnout na cokoliv, ale samozřejmě každý si potom vezme za pravdu něco jiného. Jenom jsem se tak chtěla veřejně omluvit, že prostě točím, já jsem ještě nespala od té doby, co se to začalo dávat ven, protože to sleduju všechno. Teďka si vypnu sociální sítě, chtěla jsem vám to tady jenom objasnit, že nejsem tady zastance tady k těchhle z těch věcí. Také zkratky, to je pro mě úplně jako nová vesnice. Takže si to mějte krásně. Pa. Asi se to může stát, prostě evidentně se to může stát, že vlastně jako můžeš projít, kolik jí může být, 24, třeba 25 let svýho života jako bez toho, aniž by člověk vlastně jako se naučil o druhý světový válce vlastně cokoliv. Vlastně se sociální sítě. Což je to video? Tak jo. Pravník řekl, že Hvězdě Clashe hrozí až 3 roky? Takhle vypadalo to video. Je tam velice, velice známá německá písnička. Jenom kousíček. To video je výrazně delší. Jako je pravda, že frajer, který v Británii, myslím, naučil psa reagovat na určitý tenhle ten typ pozdravu, tak šel sedět. Za to, že naučil psa zdvihat pravici. To úplně nevypadá, že nevěděla. Jako je možný, že to je reakce trošku jakoby na to, že se dozvěděla, že to je jako lehce ilegální záležitost. Tohle to je jeden z těch věcí, kdy se člověk zbudí a říká si, zdálo se mi to, nebo jsem tu studii viděl. V jejím případě to sice není opakované, ale zase má nějaký velký dosah. Pokud má čistý trestní rejstřík, bude trest v jejím případě nejspíš uložen podmíněně. Například dostane trest odnětí svobody na 6 měsíců s podmíněním odkladem. Zkušební doba bude na 3 roky. Omluva je sice polehčující okolnost, ale není to účinná lítost, takže trestnost nezaniká. Polehčující okolnost hraje roli jen při úvaze o výši trestu. Neznalost nikdy nehraje žádnou roli. Věřím tomu, že nevěděla, jaké to bude mít následky, že to je trestné, ale nevěděla, co je helování, to je totální blbost. Jo, jako. máš dvě věci, můžeš si vybrat a ani jedna z těch věcí vlastně jako není výhra, prostě vybíráš si mezi dvěma programy a mně je to ve finále jako relativně asi jedno, prostě si nikdy natáčejte hlubačky a dávejte to na socky. Ano, je to poučení pro nás ostatní. Žít jako kaskadér, být láskou k sobě fér. Zdar, čusíček.